Před 4 lety bylo městu Česká Třebová doporučeno, aby zajistilo opravu mostu, který se nachází mezi ulicemi Chmelnice a Benátky. V současnosti by další odklad rekonstrukce mohl být riskantní. Po loňské obnovené revizi se zjistilo, že ten most je opravdu v havarijním stavu a všechno, co by se na tom mostě stalo, tak by šlo na vrub města Česká Třebová. Přejezd přes řeku Třebovku čeká kompletní přestavba. Jeho nové provedení by se však nemělo příliš lišit od toho současného. Stávající most bude snesen a místo něho bude tedy vybudován nový most, který tedy bude modernější, monolitický a bude doplněn chodníkem pro pěší, který bude umístěn na krakorcích vedle vozovky. Proměna mostu je naplánována na letošní rok. Akce by mohla být dokončena na podzim. Předpokládáme, že bychom tu stavbu zahájili 1. července. Počítáme zhruba 4 stavební měsíce. Oprava mostu jsou dost velké finanční prostředky. V letošním rozpočtu jsme na to alokovali necelých 6 milionů korun. Oprava nezatíží pouze rozpočet, ale přinese i komplikace v dopravě. Stavba si vyžádá úplnou uzavírku komunikace pro osobní, nákladní, cyklistickou i pěší dopravu. Bude tedy třeba zajistit objízdné trasy či jiná opatření. Připravujeme jejich tedy zpřesnění, tak abychom mohli občany města a podnikatele v této lokalitě včas seznámit s těmi opatřeními, projednat je a na základě tedy jejich připomínek případně upravit. Jakmile bude přechodné řešení dopravní situace vypracováno, budeme vás o jeho podobě informovat. František Kusí, OIK TV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Ve středu 4. března měli obyvatelé Lanškrouna možnost vyjádřit se k plánovanému rozpočtu města na rok 2015. Veřejná beseda probíhala v zasedací místnosti městského úřadu. Celkové příjmy pro letošní rok jsou odhadovány na přibližně 170 milionů korun a výdaje zhruba na 200 milionů. Schodek bude financován díky zapojení prostředků z minulých let, které činí více jak 40 milionů korun. Lidé se mohli na besedě seznámit blíže s jednotlivými plánovanými investicemi a také s principem stavování rozpočtu. Mezi položkami, o které se veřejnost nejvíce zajímala, patřily investice do úpravy zeleně anebo odvozu odpadu. Rozpočet budou zastupitelé schvalovat na zasedání 11. března. Veronika Polášková, OIK TV. Město Ústí nad Orlicí realizuje ve Volkrově údolí 2 projekty podpořené dotací z operačního programu životního prostředí ke zlepšení stavu přírody a krajiny. Tato opatření jsou tady vytvořena na podporu vlastně zvláště chránění druhů živočichů, které se tady vyskytují. První ten dotační program, který byl na výsadbu zeleně, byl podpořen 75% v celkové výši 221 tisíc korun. Druhá část byla zaměřena na podporu živočichů v lokalitě, byla podpořena 90% částkou 105 tisíc korun. Na podporu regenerace dřevin bylo vysazeno 50 kusů mladých buků, dubů, javorů, habrů, jilmů a dalších stromů, které v místě podle odborníků chybí. Jsme z dotace vysadili tyto dlouhověké dřeviny, tak postupně dokomponujeme tento lesopark tak, aby byl dlouhodobě udržitelný. Volkrovo údolí, které je vyhledávaným místem aktivního odpočinku obyvatel města, bude bohatší také o celou řadu dalších dřevin. Dosazujeme velké množství keřů a hlavně prvky, které podpoří biodiverzitu, jako je krátká alej krajových odrůd ovocných stromů a potom sbírka vrb. Cílem druhé akce je zachování a rozvoj životních podmínek pro až 28 druhů vzácných živočichů. Na základě toho, jaké druhy chráněných živočichů ve Volkrově údolí byly zaznamenány, tak jsme vytvořili několik opatření, které mají podpořit v jejich životu v místě. Zmíněnými opatřeními jsou zhotovení a instalace dřeviště. To je místem reprodukce a zimovištěm bezobratlých živočichů. V dalších týdnech bude lesopark opatřen budkami pro ptáky i savce a vystaven bude tzv. Hmyzí hotel. Započaté práce by měly být dokončeny do 30. dubna letošního roku. František Kusí, OIK TV. Loutkový soubor Čtyřlístek, působící při kulturním centru Česká Třebová, připravuje pro své diváky nové představení. Od ledna probíhá v malé scéně nácvik pohádky, jejíž předlohou je text Josefa Augusty, který vznikl v 50. letech minulého století. Inspiraci sbíráme ze starých výtisků Dilia, kterou si musíme podle moderní češtiny upravit. Budoucí návštěvníci představení se tak nemusí obávat, že by hře kvůli zastaralému jazyku nerozuměli. Neznámý jim nebude ani příběh.
Ten byl nazván Marcipánová chaloupka a tak je jasné, že bude mít velmi blízko k jedné z nejznámějších českých pohádek. Jako tématem Perníková chaloupka, ale upravená. Hlavní postavy tam jsou samozřejmě jak v Perníkové chaloupce dvě děti, Jitka a Jeník. Je, Veverka, proč je v kleci? No, to bude vaše hračka. Můžete si s ní hrát, ale nesmíte tu klec otevřít. Místo Perníku bude pro děti lákadlem Marcipán. Mimo dětí, tatínka a zlé čarodějnice vstoupí do děje další postavy. Ve druhém dějství ten datel bude pomáhat tam teda dětem a čarodějnice ho teda vlastně tam lapí a přiváže ho tam teda ke kleci, takže děti ho budou osvobozovat. Svou roli v představení, které bude i s přestávkou trvat přibližně 40 minut, se hrají také holoubata. Nebudou však nosit poštu, ale podpoří zdravou výživu uvězněných dětí. Holoubek s holubičkou jim tam přinesou ovoce, aby nejedli pořád jenom marcipán. Konec příběhu samozřejmě nebudeme prozrazovat, ale jak se na správnou pohádku sluší a patří, vše dopadne dobře. Diváci se o tom budou moci přesvědčit 28. března v Českotřebovské malé scéně. Naplánována jsou dvě představení od 10 a 14 hodin. František Kusý o IKTV.